Měl jsem radost, těšil jsem se a jsem rád, že jsem tady. A doufám, že si to užijem. Tak představu mám, doufám, že se mě bude ptát na šerm, na olympiádu, na moji hudební tvorbu. Takže si myslím, že tady tímhle směrem se to bude ubírat, ale samozřejmě se nechám překvapit, jestli přijde nějaký dotaz, který jsem ještě třeba nikdy nedostal. Nejen u Krauzovi, co by mě zajímalo. Tak zajímalo by mě, jestli se na mě koukal, když jsem šermoval na olympiádě. Super, je to příjemný, fajn lidi tady, takže těším se, až to začne a až to tady rozjedeme.